Dobrý den, vítám vás v tomto krásném prosluněném prostorově velkorysém bytě v pražských Holešovicích. Pojďme se na něj společně podívat. Bytová jednotka v pražských Holešovicích je v blízkosti Ortenova náměstí, v osobním vlastnictví, uspokojí i hodně náročné kupující. Prostor zalitý sluncem je nabitý pozitivní energií. V přízemí je situován obývací prostor s kuchyňskou linkou, jídelním koutem a prakticky umístěnou komorou. Přízemí má samostatný vchod a také toaletu. Jdouc po moderním schodišti, které dominuje bytu, míjíme šikovně navržený pracovní kout a míříme do horního patra. Koupelna z pravého mramoru je prostě skvostná. A skvostná není jen koupelna. Dá se říci, že celá bytová jednotka byla citlivě navržena a promyšlena do posledního detailu, včetně této bezvadné terasy, která je přístupná ze dvou ložnic. V horním patře jsou k dispozici tři ložnice, z nichž jedna má svou vlastní koupelnu a praktickou šatnu. Koupelna je svým designem unikátní a jistě bychom podobnou ve standardních novostavbách těžko hledali. A málem bych zapomněla zmínit, že výtah vás zaveze za použití tajného kódu přímo do bytu. V případě, že vás nabídka tohoto nádherného bytu zaujala, a já věřím, že ano, neváhejte mne kontaktovat na níže uvedeném telefonním čísle. Těším se na vás.